Miluju kácení stromů v Robloxu. Dejte like a odběr a jdeme na to. Dneska jsem si tady připravil minihru, která se jmenuje Chop Down Your Tree. Máme tady strom, který je můj. Máme tady tuhletu věc, nevím jak se jmenuje. A když kliknu na tohle červené tlačítko, tak z tohohle spadne jedna kapka vody. Tady se objevila konvice a vidíte, když na to klikám, tak ta konvice je větší a má víc XPček. A když na to kliknu dostatečně, teď místo modrý je zelená. To znamená, že má druhý level a já když ji vezmu a zaliju s tím tenhle strom, tak vidíte, že se přidali XPčka. Takže dejte mi chvíli. Takže už jsem tady něco nafarmil, vidíte, že tady mám level 2 konvici, 16 XPček a když si zaliju ten strom, tak se přidali XPčka. Potom tady vezmu svůj sekeru a ten můj strom posekám. Vidíte, posekal jsem ho a dostal jsem coiny. Za ty coiny si můžu koupit upgradey. Vidíte, že tady se mi to samo plní, bez toho, abych klikal tady ten červený button. Můžu to tady vlastně nechat farmit, potom si to jenom vyzvednout, zalejt s tím strom a posekat ho. Já bych si tady koupil možná tohle bych vylepšil a navíc nemám, takže jdu farmit trošku. Takže už mám 43 000 coinů, za to si tady můžu vyupgradit tohle, ale taky si vyupgradím tohle a tohle a navíc nemám prachy, ještě tohle, takže teď jdu klikat na tohle. A vidíte, že tady mám level 4 konvici a když to vyliju, tak mi to dalo asi 3000 XPček a můj strom se zvětšil, takže jdu farmit. Takže jak vidíte, už mám tady 100 000 coinů, to znamená, že já si tady koupím, tady to vylepším, tady to a vlastně i tady to a ještě tady to a potom vylepším tohle a navíc nemám. Ale mám tady level 5 konvice, nová konvice, takže když to zaleju, 11 000 XPček mi to dalo, jednu konvici. Jak vidíte, tak už mám přes 1 000 000 coinů, takže já si vyupgradím tohle a tohle, a si můžu vyupgradit tohle. A tady ten týpek mi nabízí konvici a já když si ji vezmu, lidi myslím si, že když ji použiju, tak z levelu 6 skipnem to tak na level 20. Takže 3, 2, 1... level 15 strom, on mi dal 840 milionů coinů za jedno posekání. Tak to tady můžu všechno vykoupit. Koukejte, level 8 a dá mi to 1 000 000 XPček. To je strašně málo proti tomu, co mi dal ten týpek. Já to můžu dát sem, ale mi to dá dvakrát víc XPček. Z téhle česky jsem získal tuhletu sekeru, ale je to druhá nejhorší sekera. Takže teď jdu farmit, takže dejte mi chvilku. Takže mám 10 miliard coinů a můžu si koupit Waterfall za 6 miliard, který mi dává hodně XPček, jako fakt hodně XPček. Tohle vezmu, tohle, když tady pofarmím a tady to vyupgradím, tak to pořád bude trvat 13 minut, i když jsem to dal na 6. Ale dobrá zpráva je, že tady už máme level 10 konve, což je hodně dobrý, ale já jdu pořád farmit. Takže jsem trošku pofarmil a upgradeu si tohle a máme tady prestige, ale resetneme to úplně všechno až na sekery, totemy, krystaly a pásy. Mám to koupit. Ještě ne, ještě jdu upgradeovat. Já si to chci ještě užít. Mít level 15 strom. Jsem nafarmil 15 miliard coinů, takže si vyupgradím tohle, tak tohle a potom můžu ještě tohle. A jdu farmit konvici. Ale já si myslím, že tady už máme level 11 konvice a jedna mi dá asi tak 100 milionů XPček přibližně. Takže já ji vezmu a uvidíme, kolik to dá. Teď je ten strom na level 15 a má 840 milionů XPček. Když ji použiju, tak má 869 milionů XPček. Což nedalo to hodně, ale pořád lepší než nic. Takže trošku jsem nafarmil, ale tohle budou moje poslední upgrady, takže to je vše. To znamená, že jdu si koupit Prestige za 20 milionů coinů. Ano, teď jsem ve Voidu a tady si můžu upgradenout tohle a určitě si koupím tohle, určitě si koupím tohle a tohle. A navíc nemám šárdy. To znamená, že pokud se vám tohle video líbilo, dejte like a odběr a uvidíme se příště.